A já doufám, že se okolo tebe budou točit další lidi, kteří to bude takhle zajímat. A pokud by měl někdo zájem, vemeš ho k sobě do spolku, nebo vysvětlíš mu, dáš mu nějaký kontakt? Určitě, tak není problémy napsat na e-mail granu.lesakova@centrum.cz. Kdyby vás cokoliv zajímalo o lounském cvičáku nebo o mé práci, kdykoliv. A já to vřele doporučuji, protože takhle se dostal ty kontakt. A minulý rok tady v Citolibech, bylo to nějak na podzim minulý roku a opravdu přes ten mail Daniela okamžitě reagovala a od té doby jsme snad po druhé, po třetí spolu takhle nějaký akci a je to perfektní, protože mi se to strašně líbí a jak říkám, kolikrát bych chtěl být tím psem. Nic, já už tě dál nebudu zdržovat, jak se říká. Každopádně já si poprosím ještě jednou o bouřlivý potlesk pro Danielu Olšákovou a hlavně pro její dva mazlíčky. Danielo, děkujeme moc. Tak. A teď zapnu ten svůj, protože ten Jirky je z divadla Beze všeho a je vidět jako ptá, takže ten druhý máme půjčený a ten funguje.